pozdrav. Ne. Nepozdravíš. Nechci. Dobrý, já vás zdravím. A počkej, si to tam vyložím a hned máme čas. Já vám totiž pro vás připomenu takovou soutěž. Soutěž, bude soutěž, děcka a jí dospělí, bude to pro všechny. A uděláme soutěž o ty židle? To jsem právě vypasoval za piva. Tři židle, mám jenom dvě, zbytek musím ještě dovést. Velký slunečník. Parada jak chci. Pojď tu. Takže, mám pro vás speciální soutěž. Jsem si připravil. A bude to velice těžké, budou to tři otázky. Paní se na tím sedí, poprvé na tím sedím. To je z nějakého spory, víš? Počkej, telefon mi volá. Takže máme soutěž, už jsem to říkal, šestkrát, řeknu to ještě po šesté. Bracha mi volá, mám mu to vzít? Mám to vzít? Moment. No, synek? Já vás zrovna natačím, nemůžeš teďkom, nebo rychle. No, dělej. Primo, mám změřit, kolik má naši Skudart. Tak počkejte, tak to tipni na chvíli. Synek, změřím ti to, počkej. Takže vlady to má změřené, jak dlouhé, tak široké. Jinak tady ten záznam vlastně už se točí po třetí, protože moja není schopná natočit pořádné video. Ne, je. Takže k té soutěži. Zúčastnit se může každý. Stačí uhodnout tři správné odpovědi. Možná čtyři, to si ještě rozmyslím teď během videa. Jsem pouklubil, jsem teď pil vodu ze šťavu. A mám plnou hubu, bylo to výborné. Takže čtyři soutěžní otázky. A už hledí a už neví. Můžeš, co můžeš vyhrát? Můžeš vyhrát tričko, tuto, co tam je teď na obrázku, nebo tam, nevím. Ale samozřejmě si ho chceš vyhrát. Když si ho nechceš vyhrát, tak vůbec nic nekomentuj, neřeš. Takže jenom když si ho chceš. Jsou tam, no vlastně jsou, no, dvě jsou ty trička, že to můžu říct. Takže jedno bude teď a jedno bude další, záleží jak veliký si, jestli si menší nebo větší, protože bude XL a L, nebo L a XL, to je jedno, co je dřív, ne? Dobré, já bych se zakuřil, aj fajn, nemáš cigaru? Já bych, nekuřil, víš? A ty kuříš. Dobré. Nic nemluvíš, co s tebou? Vylepím, ty vole. Na lepku. Takže soutěž. První otázka, docela jako těžká, ta je asi nejtěžší ze všech, tu dáme hned ze startu. Jakou barvu má auto, které je opřené teď tady moje dívka? Samozřejmě nebudeš to natáčet, aby to nebylo jednoduché. Takže barva stačí. Přesné číslo tého rálu. Nemusí být samozřejmě, takže barva, jestli je to hnědé, nebo číré, já nevím. Jako byla ta druhá otázka? Jo, druhá otázka, ta už bude trošku lehčí možná. A chci vědět, jaké je jméno mojí přítelkyně. Právě křestní, nebo levé, to je jedno. Myslím si, že obě dvě jsou stejné. Takže to jsou dvě otázky, to musíš splnit. Nemusíš to psát po sobě, jo? Co se ti bude zdát, že uhodneš dřív, tak stačí napsat třeba první to jméno, pak napíšeš barvu. Nemusí to být po sobě, jo? To pravidlo tam není. A už vidím, jak tam píše někdo, dívej se. Další otázka, ta třetí. Kolik máme doma koček? Jo? Ta je asi hodně těžká, protože kdo nesleduje videa, tak neví, ale malá napověda je 9. No, a teď taková ta poslední ještě. Úplně nejtěžší možná, nebo nevím jak pro koho, nevím jestli přeze mě je vidět nebo ne, ale ty dveře, co jsou za mnou, jestli jsou otevřené nebo zavřené. To je taky chyta trošku. Jo, tak tam hoď záběr. Chyták to asi není, protože všem je to jasné. Takže píšte správné odpovědi, já si myslím, že budou jenom správné, hlavně doufám, že se moc lidí nezúčastní, protože nechci s tím mít jako moc velkou práci, musím ještě jít do roboty a tak nemůžu furt sedět u toho počítače a odepisovat. A soutěž bude do pátku, tohoto pátku, takže to znamená, kdy je v pátek, co je v pátek, kterého je v pátek, no to já teď nevím, dneska je 12. tak si to spočítejte, 12.2.2017. 17. Takže 17. v pátek, vytáhnu si ruku z kapsy. Protože mi tam teplo. 17. proti slunku v pátek. Jo? Nevím. Na spávu, tak ještě vydrž, můžeme to trošku prodlužovat. Šky, já se pám. Dneska je fakt 12. jo? Jo, pátek 17.2. Bude konec soutěže, bude to končit ráno v 5.56, jo? Já většinou sedím na hajzlu, takže tam už to všechno potom jako ukončím. Budu za to práce. Takže 17.2.
5.56 konec soutěže, do té doby můžete psát správné odpovědi. A já potom udělám takovou věc, zrobím si lístky, rozumíš? A zrobím si losování. Takže opravdu má každý šanci to tričko vyhrát. Jo, pokud se ti nelíbí, což předpokládám, že asi teda jako ne, to jako nesmysl to vyhrát, tak nesoutěž. Pokud ho chceš soutěžit, teda pokud ho chceš vyhrát, tak soutěž. Takže čest, budu se těšit na správné odpovědi a jdu ty dveře zavřít. Zdar.